potopení. Tak. A vlastně tohleto už je vytažený lupen včera. Který teda by měl být teď udělaný, tohleto už je jako trochu s papírem. Už to má kousky. Tam se stříkne ještě trošku vůpitu. Dá se s tím takhle, když je ten lístek vlastně pokovený, dá se s tím hýbat, aby se to neporušilo? Nepatrně, jo. Nepatrně, jo, jako přihnout třeba, jo, ale víceméně nechat už taky tak, jak to je. A vlastně teď co s tím, teď je vůřklivý, jo, takže já ho vemu. A něčím se to nabarví, ne? Můžete patinovat, tohle je vypálený.